Dobrý večer, tak samozřejmě do toho zápasu jsme nevlezli dobře, hned, já nevím, pátá vteřina, jdeme do čtyřech, dvě rychlé oslabení po sobě, to vám moc nepomůže. Samozřejmě rychlej gól, ale věděli jsme, že máme celý zápas před sebou. Bohužel dneska si myslím, že parametry snesla od nás jenom trošku druhá třetina, kdy jsme konečně začali hrát a dohrávat soupeře a svým pohybem a tlakem. A vyhrávali jsme tam osobní souboje, tak jsme tam něco udělali a vždycky, když jsme se chtěli nadechnout, tak jsme dostali nějaký hřebíček do rakve. Bohužel jakýkoliv nahozený kotouč k nám na bránu bylo velký nebezpečí, prostě musíme se zlepšit v blokování střel a čištění předbrankového prostoru. Pak jsme zkusili, ve třetí třetině jsme zkusili powerplay, bohužel to nevyšlo, tam jsme si to blbě rozebrali a Vítkovice samozřejmě dneska nám dali opět lekci z produktivity. Strašně se nadřeme na gól a ty góly nedáváme a budeme se na to muset víc zaměřit. Děkuji, poprosím Vítkovic pánu Šovana. Tak pro nás to bylo asi morální vítězství v prvé řadě. Velká pochvala všem hráčům, jsem hrozně rád za Klimeše v brance, který to zvládl perfektně i s pomocí samozřejmě domácího silného publika, které nás žene dopředu. Začátek zápasu, i když ten výsledek neodpovídá tomu, samozřejmě 5 gólů je nádherný, ale dali jsme 2 do prázdné brány. Takže ten zápas byl těžký, je to velice dobře organizované mužstvo Hradce, ale my jsme se na to připravili velice zodpovědně. Od začátku jsme měli šance, měli jsme 2 přesilovky, nepomohli jsme si, ale šli jsme do vedení, což se nám v poslední době až tak nedaří, ale hned to mužstvo nastartovalo úplně jiným směrem. Šli jsme do vedení 2-0, Hradec dotáhl, ale nepodařilo se mu vždycky to dotáhnout úplně, za což jsme byli samozřejmě rádi. Momenty, kdy se to přelívalo z jedné strany na druhou, kdy nás Hradec i zatlačil, hlavně v té druhé třetině, nebyli jsme schopni si dát nějakou přesnou přihrávku, tam jsme byli hodně pod tlakem, pomohl nám golman. Ve třetí třetině, tak jak jsem říkal, velký morál, výborně uhraná oslabení, když jsme dostali sice gól, ale na druhou stranu zase ten special team přeslovce po hezké akci nám pomohl. Takže velice cenné 3 body, morální vítězství, děkuji chlapcům, jak to dneska vyhráli. Děkuji pan trenérům za vyčerpávající hodnocení. Pánové, nějaký dotaz? Ano. Bylo složité dát dříve branky, když z toho pohledu, že doma zatím jste 100% s Alešem? Tak právě Klima ještě nechytal doma. Alda má za sebou 14 zápasů, je nejvytěženější golman v extralize. Myslím si, že už není doba, kdy to odchytá jeden golman celou sezónu. A asi je to lepší, když golman boduje a odpočíne si zase na další zápasy. Máme vyrovnanou dvojici. A já jsem rád, že to Klima jako doma ukázal, že je silný, že je dobrý golman a že tu šanci si zasloužil. Nějaký dotaz, pánové? Všechno?